Dobrý večer. Já vás v této složité době vítám u webináře, který se jmenuje Strukturace vědomostí v informaticky zaměřených předmětech. Já vím, jak je velmi obtížné v této době se na chvilku zastavit a odhlédnout od různých způsobů distančního vzdělávání. Webináře jsou taky způsob distančního vzdělávání pro vás. To téma, kterému se budeme věnovat, tak je strukturace vědomostí, respektive informací. A abyste věděli, jak přibližně bude ten webinář vypadat, tak já se vám pokusím představit různé příklady organizérů, takzvaných organizérů. Pod tím si budu představovat nějaký konstrukt nebo nějaký objekt, grafický objekt, ve kterém je důležitá organizace vědomostí, informací, dat nebo jiného obsahu, který je nějakým způsobem převeden do grafické podoby, takže se buď lépe pamatuje, nebo že se v něm lépe orientuje, nebo je to nějaká jiná strukturace a hierarchizace třeba i myšlenek nebo asociací. Představím vám různé příklady. Podíváme se na to, jak se tři konkrétní typy příkladů dají vytvářet a jak by se měly vytvářet správně. Budu mluvit o různých příkladech využití ve výuce, které také uvidíte i na konci hodiny, a příkladů různých softwarů, které třeba můžete využít pro to, abyste lépe strukturovali i třeba jenom svoje vědomosti anebo to, co chcete předat žákům. Proto jsem se tady vytvořila takovou krásnou lineární pomůcku. První byste se měli dozvědět, co to znamená, co je konkrétní organizér, čím se dá ten organizér vytvořit, to znamená typicky software nějaký, příklad softwaru, jak se dá vytvořit, to znamená, jak ho vytvářet správně, tak, aby měl největší užitek. No a potom na konci také, kde se dá využít. Budu strašně ráda, když budete přinášet i své třeba poznatky, že už některý z těch typů organizérů využíváte. Nebudou to nějaké zvláštní typy, které by byly teďka úplně nové. Některé z těch organizérů jsou třeba i 40-50 let staré a na začátku 21. století se začaly opět využívat. Abyste měli takovou představu, co se já představuji pod tím organizérem, tak jak jsem řekla, tak je to nějaký konstrukt, nějaký objekt, ve kterém můžeme strukturovat informace, data, vědomosti, do nějaké grafické podoby. Těmi základními, které určitě znáte, tak jsou tabulka, jsou to grafy. V dnešní době těch grafů a tabulek vidíme strašně moc. Je třeba pro práci s big data. No ale to, co třeba znáte i z učebnic, anebo se v učebnicích dost často používá, jsou různá schémata. Mezi to schéma asi to, co vám nejvíce připomíná to schéma v té spodní části, tak to je von Neumannovo schéma třeba, nebo různé obrazové struktury, které už se snaží využívat třeba i na svých obrazech, nebo ne na svých obrazech, ale vlastně v těch didaktických pomůckách se snaží využívat už od nějakého 18. 19. století. To zřejmě nejznámější, co asi se představíte pod nějakým organizérem, jsou různé typy map. A to myšlenkové mapy, kognitivní mapy, mapy pojmů nebo pojmové mapy. Já bych vám ráda vysvětlila nějaké rozdíly mezi nimi. Někdy ty rozdíly jsou markantní, u těch třech konkrétních, s kterými se budeme zabývat, tak jsou docela markantní, ale někdy nám mohou splývat a splývají hlavně díky terminologii v České republice. Protože konkrétně třeba myšlenková mapa se někdy objevuje jako mentální mapa, někdy se to ani nepřekládá jako mind map,
a různé další podoby můžete třeba vidět. Stejně tak i ta mapa pojmu. No. A když už teda víte, co všechno může být organizér, nebo jako znáte nějaké příklady těch organizérů, tak dost často, takhle, ještě mimochodem tady tuhle prezentaci budete mít k dispozici, takže to, že si něco nestačíte třeba přečíst, nebo byste si to chtěli hlouběji prostudovat, tak potom na konci prezentace, kterou tady prezentují, dostanete k dispozici i se všemi aktivními odkazy na softwary. Tak, těch organizérů je teda relativně dost a jenom z těch nejdůležitějších, které asi nejzajímavěji strukturují informace a vědomosti, je třeba konkrétně schéma, které vychází, mimochodem každý ten organizér vychází z trochu jiného paradigmatu. Některé vychází třeba z kognitivní psychologie, tady konkrétně třeba z kybernetických systémů, v těch se schéma nejčastěji využívá. To schéma, obdobně jako další organizéry, mají za úkol nám nějakým způsobem strukturovat a orientovat ty informace, které se v nich nachází. Schéma není jediné. Takovou zajímavostí mezi těmi všemi organizéry jsou třeba kognitivní mapy. Abych vám to dovedla nějak vysvětlit, tak tady máte mapu metra v České republice. No a představte si tu kognitivní mapu asi tak, že jedete pro Pražáky, je to představa asi velmi jednoduchá, ale že jedete metrem, někdo vám zaváže oči, zastaví se metro, otevřou se dveře a většina lidí, když po té trase jezdí nebo už někdy jela, tak se dokáže zorientovat, aniž by kdokoliv cokoliv řekl, na jaké stanici metra se nachází. No a to je právě proto, že v našem mozku se tvoří tzv. Kognitivní mapy toho, kde už jsme byli, kudy jsme šli, co jsme tam viděli. Je to celá jako velká teorie, která ve své podstatě říká, že my podle maličkosti se dokážeme orientovat, kde jsme anebo kde jsme se ocitli. Stejným způsobem si to můžete představit třeba v nějaké výškové budově. Když vám zase někdo ve výtahu zaváže oči a pojedete do prvního nebo do druhého patra, otevřou se dveře, tak najednou vidíte, že je tam vázička, židlička, nějaká dekorace, která tam vlastně v jiném patře není. No a podle toho si dokážete i říct a dokážete se zorientovat. To je taková ve své podstatě trochu jiná struktura než všechny ostatní struktury, které tady dneska uvidíte. A je více o orientaci v prostoru. Semantická mapa se na rozdíl od schématu velmi často ji používá třeba SOVA. Když se učí umělá inteligence jazyk, já jsem teďka úplně mi vypadl ten pojem, jak se tomu říká, ale to nevadí. Lingvisticky, jak uchopit jazyk pro to, aby nějaká umělá inteligence mohla plynule mluvit, tak to je velmi zajímavá metoda, kdy od obecného si dokážete obecné prvky, obecné vlastnosti odvodit a každý z těch dalších prvků má vždycky nějaké další vlastnosti navíc. To znamená, když máme třeba ptáka, tak my si ptáka jako představíme tak, že má křídla, že létá, že má většinou peří a pod tím si představujeme nějakou další kategorii, která se dá považovat za ptáka. Můžeme si to také představit i tak, že když já vám řeknu nějaký konkrétní pojem, třeba kočka, tak každý z vás si představí zvíře, které má většinou chlupy, čtyři nohy, dokáže se protáhnout, má dlouhý ocas a tak dále. Ale každý z vás už si představí jinou konkrétní kočku. To vychází také z duální teorie, že my k tomu, abychom měli pojem, abstraktní pojem, si potřebujeme
pamatovat nebo potřebujeme vybavit i vizuální věm. A s tím také potom dále pracují i některé teorie a některé typy organizérů, které uvidíte dále. No a teďka už k tomu, abychom si něco vyzkoušeli. Dalším z, tím, z těch organizérů je takzvaná mapa pojmů. Někdy ji můžete najít pod slovním spojením slovní mraky. Vychází to z anglického word clouds. A vy tady možná tady tu mapu pojmů, jak jsem to nazvala, znáte například podle toho, na co se nejčastěji kliká na webových stránkách. Nebo když máte třeba nějaké úložiště, dejme tomu písniček, tak ta nejstahovanější písnička bude největší. A to je vlastně i to, co je na téhle konkrétně té mapě pojmu jakoby nejdůležitější. Velikost písma. Velikost písma a potom s tím také souvisí i způsoby uspořádání. Vždycky se jedná o pojem a tady bych se chtěla zastavit, protože pojem nemusí být jedno slovo. Pojem může být i nějaké slovní spojení, třeba počítačová myš. To je také slovní spojení a přesto je to jeden pojem. Tak, mapy pojmů si můžete zkusit třeba na začátku výuky nebo na začátku určitého tématu jako motivaci do toho tématu si můžete s žáky vyzkoušet i sami a my si to vyzkoušíme pomocí velmi snadné aplikace, která se jmenuje Mentimeter. Někteří z vás možná Mentimeter znáte. Abych vás teďka poprosila o spolupráci. Já zatím ještě nebudu sdílet obrazovku, ale pustím si na pozadí prezentaci takzvaného Mentimetru, kdy vy jako žáci v tuto chvíli se připojíte na webovou stránku menti.com, budete tam mít zapsat kód 888233 a vaším úkolem bude napsat minimálně jedno, maximálně 10 vstupních zařízení. Takže prosím, pojďte to se mnou zkusit a já vám za chvilku ukážu, jak se nám ta mapa pojmů vytvořila. Tak, pojďte na webovou stránku menti.com. Kdybyste to potom chtěli zkusit žáky, tak běžte na mentimeter.com, musíte se tam zaregistrovat, ale bude to úplně v pohodě. Jo? Tak jo, pojďte mi pomoct, abychom vytvořili společně naši mapu pojmu. Já už mezi tím, co vidím, že tam nějaké příspěvky přibývají, tak vám nasdílím obrazovku. Abyste viděli, jak to bude vypadat, když nám tam někdo začne vkládat jednotlivé pojmy. Tady na té obrazovce i vidíte, že ta samotná mapa se tvoří před vašimi zraky podle toho, který pojem je nejčastěji využíván, to znamená, asi všichni z vás tam napsali jako první pojem klávesnice a myš. No a podle toho, který pojem nejvíce využíván, tak ten je i největší. Toho se dá využít na začátku tématu třeba k tomu, abyste věděli, jaké pojmy ty žáci znají. Také je dobré vědět, jak ty žáci reagují. Někdy se vám tam může vyskytnout nějaký člověk, takový škodič. Takže i v minulé skupině mi tam někdo napsal místo vstupního zařízení slon. Ale popravdě všechny tady tyhle negativní věci se díky i tomu Mentimetru dají relativně snadno odchytat. Tak. Takže říkám jako motivační vstup do nějakého tématu. A nebo naopak, když chcete od žáků znát nějaký jejich názor, co je pro ně třeba nejzajímavější, nebo co nejčastěji využívají, nebo jak nějaký konkrétní pojem nejčastěji chápou. Takže já teďka udělám ještě jednu věc a zkusím se vás zeptat, jaké znáte sociální sítě? A na tom přihlášení, na kterém jste, tak by se vám měla jenom obnovit stránka a měli byste mít možnost tam zase zapsat sociální sítě.
Pro žáky, když to takhle někdy děláte, tak je docela výhodné, když jim na chvilku skryjete výsledky a nenecháte takhle volně tvořit tu mapu pojmů, protože oni dost často potom prostě opisují. Jo? Snaží se za každou cenu, aby tam bylo to samé, co tam má ten kamarád, protože vidí, že ten jeho nebo její nejlepší kamarád už skončil. Tak já vám třeba můžu říct, že tady tohle, konkrétně tady tuhle otázku jsem dala, myslím, deváťákům ve chvíli, kdy jsem si mi začínala takové větší téma sociální sítě. A musím vám říct, že v letošním roce největší skončil Instagram, ale třeba před rokem, kdy jsem taky zkoušela, tak největším byl Snapchat, jo? Že tady na to můžete třeba i sledovat, samozřejmě ne u mých jako 25 žáků, jo? Ale jako obecně, jaké je třeba v současnosti u těch žáků nejpopulárnější sociální síť, jo? Tak, vytvořili jste teda krásnou mapu pojmů a na ní můžete vidět, jak se vám automaticky, jasně, TikTok, jasně. Zajímavé je, že tady, jo, vidím, tady je LinkedIn taky. Jo. Zajímavé je, že pro žáky zajímavé určitě je, že vidí, že i ostatní mají nějaké názory. Mimochodem, tady tohle vám může běžet na pozadí čehokoliv. Není nutné v tom Mentimetru tvořit pouze tady ty mapy pojmů. Můžete tam vytvořit i cokoliv jiného. Na to se určitě podíváte ve chvíli, kdy to budete chtít použít. Tak, jak říkám, na začátek výuky, na začátek tématu, aby se zjistili, co žáci znají, anebo ve chvíli, kdy potřebujete od těch žáků znát třeba nějakou odpověď nebo nějaký jejich názor. Mentimetr, to je to, co jste si teďka zkusili, není jedinou možností, jak vytvářet nějakou mapu pojmů. Vy teda mimochodem tu mapu pojmů a její tvorbu můžete zařadit klidně do grafiky, ona je to taková trošku jako i grafická věc, co se týká třeba tématu. Nebo ji můžete zařadit v rámci jakéhokoliv tématu. Mně se třeba vybavuje to, co jsem s žáky dělala, to je, že měli prostřednictvím mapy pojmu odpovědět nebo vlastně napsat pojmy, které jsou pro ně důležité, když se řeknou média. A k tomu vám mohou dopomoct i různé další nástroje, jako je třeba WordCloud, WordClouds, které se používají velmi často. A vlastně, když zadáte WordClouds jako mapy pojmů, tak tohle bude to první, co se vám objeví. Já jenom tady u té aplikace a vlastně u všech těch onlineových aplikací, které byste chtěli vyzkoušet, tak dejte pozor na jednu věc. Vydáváte seznam pojmů, které mají nějakou určitou důležitost. A proto, abyste vytvořili fakt pěknou mapu pojmů, tak musíte použít opravdu hodně těch pojmů. Jo? Mnoho žáků, třeba u těch médií, konkrétně skončilo na 15 pojmech a už další dohromady nedali. Proto třeba někteří i začali tvořit ne tu mapu pojmů, ne třeba přes nějaký organizér, ale nebo přes nějakou aplikaci, pardon, ale běžně graficky v tom, co uměli a znali. Takže pozor na to, potřebujete velké množství pojmů. A také je dobré vědět, že ty mapy pojmů se dost často, a s tím máte určitě zkušenosti, pokud jste nějakou mapu pojmů někdy viděli, skládají do různých obrazců a ty obrazce by měly vlastně vystihovat i to, o čem jsou ty mapy pojmů. Já osobně doporučuji tam dát ty jednodušší, jako je čtverec, obdélník, dejte si pozor na ty, které jsou takové špičaté nebo mají spoustu nějakých částí, protože tam se vám těch pojmů vleze třeba méně a potom to nebude vypadat ani jako ten samotný tvar. Jo?
A zároveň, co dělají některé tady ty aplikace, tak dělají to, že vy vlastně dáte všechny ty pojmy a on si vytvoří to do nějakého tvaru, ale dost často, třeba konkrétně i v tomhle nástroji, který se mi stalo, že ne všechny ty pojmy prostě se skládá do té struktury, protože se mu tam někdy prostě nehodily. Jo? Tady to můžete vždycky zkusit obnovit a randomizovat znova do nějakého konkrétního tvaru. Někdy ty mapy pojmů jsou dokonce i jako formou hry. Jo? To znamená, že si sestavíte pojmy a z těch se vám potom vytvoří vytvoří celá ta mapa pojmů. Tak já tady teďka to úplně nebudu ukazovat, ale mám tady dva pojmy, to bude teda krásné. Ale i když je to hra, tak se to tady potom můžete nějakým způsobem uspůsobit. Ta první možnost, kterou jste viděli, tak vám to převede a můžete si to potom stáhnout ve formě obrázku. Tady, jak vidíte, tak si to můžete taky uložit ve formě PNG. Ten Word Cloud umí PNG i JPG. Myslím, možná některý umí dokonce i PDF, klasické. Tak, to jsou tady mapy pojmů, jak se ta hra hraje. Musíte tam napsat sérii pojmů a ono vám z toho potom dělá tu mapu pojmů. Není to klasická hra, jako byste třeba čekala na písmenka nebo tak, ale je to jenom o tom, že vám vlastně sestaví celou tu mapu pojmů. No ale jak říkám, tak můžete, jak jsem ukazovala, tak vlastně můžete s těmi žáky i použít to, že si tu mapu pojmů vytvoříte společně. Ono to má i takový docela náboj, protože žáky vtáhnete je do toho, mohou k tomu využít i svoje zařízení nebo zařízení, protože je to normálně HTML5, takže to vůbec ničemu nevadí. Vy se mimochodem z toho Mentimetru potom můžete stáhnout i ty výsledky zase ve formě JPG nebo PNG. Abych vám to ukázala, tak vy máte velkou výhodu v tom, že před vámi už jedna skupina vlastně webináře proběhla. Takže já vám můžu ukázat, jak vypadala třeba jejich mapa pojmu, ale jenom velmi, velmi rychle. Abyste to viděli. Jo? Že takhle třeba vypadla jejich mapa pojmu. A tady právě vidíte, že jsem tam měla i kočku, i opici v těch vstupních zařízeních. Tak, pojďme dál. Mapu pojmu vystřídá teďka v tuto chvíli pojmová mapa. Pojmová mapa je struktura, o které se říká, že vlastně vizualizuje pojmy. Je většinou hierarchická, což můžete vidět i z toho obrázku vlevo. Ta mapa pojmů... už neslyšíte? Teď jsem si všimla, že mě možná neslyšíte. Tak jenom potřebuji, jestli mě slyšíte. Jo, super. Takže zvuk jde. Takže prosím, jestli jste ztratili zvuk, tak zkuste technickou podporu. Ona vám za chvilku odpoví. Tak, výborně. Takže mapa pojmu ještě jednou. Hierarchická struktura, kde v té horní části máte většinou ty obecné pojmy a čím jdete dolů v té hierarchii níže a níže, tak tím tam budete mít příklady. U pojmové mapy pozor. Když tam dáte víc jak 30 pojmů, tak to prostě bude strašný guláš. Nebude to vůbec dávat smysl. A hlavně, co je důležité u pojmové mapy, je to, že si musíte přesně stanovit, na co ta pojmová mapa bude. Tomu se říká buď cílová otázka. To znamená třeba, proč se střídají roční období. To je moje oblíbená taková otázka, když jsem to někde ukazovala. A nebo například... jeden konkrétní pojem. A já vám na tom konkrétním pojmu potom ukážu i, jak se to vlastně dělá.
ty pojmové mapy se dají tvořit společně a hlavně můžete je použít už třeba od prvního stupně i pomocí obrázků. To, co vlastně zdůrazní, že je pojem, vztah a pojem. Typicky hierarchický vztah, kdy pojem je většinou buď nějaké sousloví, anebo slovo, ale podstatné jméno většinou, anebo infinity. A ten vztah, který je mezi dvěma pojmy, tak to bývá většinou sloveso v nějakém aktivním tvaru. Co je ale problém s pojmovými mapami, na co jsem já třeba narazila, a je fajn, abyste to věděli, je to, že to, co nám dělá problém, že to tvrzení, které vznikne z toho pojem, vztah, pojem, už potom není tak úplně česky, protože vlastně tady tahle metoda, nebo ne metoda, tady tahle, tento prostředek, pojmová mapa, vznikl v Americe, dokonce jejím zakladatelem je Joseph D. Novak, což teda mimochodem je typické americké jméno. A vznikl už v 70. letech 20. století jako prostředek, kde on se snažil zjistit se svým týmem, jak snažil se vzdělávat žáky pomocí nahrávek, audionahrávek, a snažil se zjistit, jestli mají potřebné vědomosti, a právě kvůli tomu byla vyvinut prostředek pojmová mapa. To znamená, to její původní zacílení bylo do té oblasti, kterému se v angličtině říká science, to znamená biologie, fyzika, chemie. Rozhodně, abych se vrátila k mé původní myšlence, tak tím, že to vzniklo v anglicky mluvících zemích, kde nemají s tím skloňováním a časováním takové problémy, tak to naše tvrzení, které vytvoříme v té pojmové mapě, nemusí tak úplně česky dávat smysl, protože aby to dávalo smysl i mezi jednotnými hierarchiemi, tak je fajn, když je to v první osobě jednotného nebo množného čísla, ten samotný pojem. No a také se dost často říká, že my vlastně pomocí té pojmové mapy můžeme ukazovat nebo zaznamenávat takzvané deklarativní znalosti, ale ne procesy. Čemuž se trošku dá odporovat v tom, že vy můžete vytvořit i takzvanou cyklickou mapu, ve které ten proces si můžete představit, já nevím, třeba jako koloběh vody nebo něco takového. Tak ty procesy potřebujeme zaznamenat a to se říká, že není až tak úplně jako jednoduché pomocí právě pojmových map. Na co jsem narazila ale já, že s nimi mají problém žáci, kteří, jak bych to řekla, abych jako nechci nikoho úplně to nějak to, jsou to takový ty typičtí šprti, kteří jsou zvyklí učit se lineárně, ještě si nenašli svůj způsob svůj způsob myšlení a učí se všechno z paměti. Protože ta pojmová mapa je o tom, že dáváte věci do souvislostí. A ti, kteří si zaznamenávají lineárně, i se to lineárně učí, tak potom tady ta pojmová mapa je pro ně neskutečně obtížná a mnohdy jako nepřekonatelný jako problém v tom i nějak uchopit a nějak s ní pracovat. Zároveň vůbec nevyhovuje žákům, kteří nemají rádi vizualizace. Jo? Rodokmeny s tím sice jdou dělat, abych odpověděla na otázku, ale většinou v nich nedocílíte ty vztahy, protože rodokmen je sice struktura nějaká hierarchická, to taky samozřejmě, ale ten vztah, který tam mezi tím potřebujete udělat, tak je jako, že třeba ten je otcem nebo matkou nebo synem, a ta struktura tam vlastně v tuto chvíli jako postrádá smysl. Takže by to byla vlastně pojmová mapa bez těch vztahů, abych odpověděla na otázku, která jsem se všimla. No a ještě nevyhovují podle těch mých zkušeností jedním typům žáků, a to je, kteří mají nějaké jako obrovské mezery v tom, co už by měli znát. Jo? To znamená, že oni se vlastně vůbec nezorientují v tom, co jim poskytujete nebo to, co mají vytvořit. A není pro ně problém mapu vytvořit, ale je vidět, že prostě tomu vůbec nerozumí.
tomu danému tématu. Což je teda jako pro učitele taky dobré vědět, protože ta pojmová mapa velmi rychle odhalí, jestli žák má nějaký problém v tom vnímání nějakého konkrétního tématu, pojmu a tak dále, protože ho není schopen dát do struktury ani do té hierarchie. Tak, nejčastěji se nenajdete úplně čistý nástroj pro tvorbu pojmových map. Jediné takové asi nejvhodnější řešení je ten nativní je ta nativní aplikace, která se jmenuje CMAP Tools. Abyste viděli, tak v současnosti je možné vlastně ty všechny ty nástroje, které tady jsou, tak mě máte odkazy a je možné využít online. CMAP Tools konkrétně se dá využít i jako cloudová služba. To znamená, že vy se zaregistrujete do vašeho účtu a potom tam už vždycky budete mít svoje vlastní mapy. A každý z těch nástrojů vypadá tak, že má to vždycky pojem, k němu vytvoříte nějaký vztah a spojíte ho dohromady s dalším pojmem. Tak, abyste vytvářeli hierarchie, můžete vytvářet i více pojmů společně. To stejné i různé hierarchie. Tady tyhle mapy jdou také třeba konkrétně z toho CMAP toolu i cloudového exportovat dál, jak vidíte, tak to, co vás asi nejvíce zajímá, tak je asi JPEG. Do toho to dá velmi snadno exportovat. Zároveň tady na té pojmové mapě může spolupracovat i více lidí zároveň. A dokonce takovou zajímavostí, kterou jsem se někde dozvěděla, je to, že vlastně tady ty mapy využívají nebo využívali třeba proto, aby zjistili nějaké informace, co budou potřebovat lidé, když poletí na Mars. Takže vznikl takový obrovský soubor různých těch pojmových map, které se dohromady provázely. A jednou z těch věcí, které jim vlastně vypadlo, je, kolik vody bude potřebovat člověk na jeden den. A myslím, že tam bylo napsané, že na všechny možné, na všechno, co by obhospodařovalo, je to asi 30 litrů, což je zatím asi neřešitelná věc. Ale to jsem se dostala se úplně dál. Takže tohle je jeden z nástrojů. Jeden z takových těch čistých nástrojů pro tu práci s tou pojmovou mapou. Přesto takhle tu pojmovou mapu jen tak jako nezačnete vytvářet. Jo. Dalším nástrojem, který se dost často používá pro tu tvorbu těch pojmových map, je Bubble Us. Ale tady budete muset vybojovat to, že tam chcete dát ten vztah. To znamená, že se tam ten vztah budete muset vložit. A tohle je možná i ta otázka někoho, kdo tam přispíval. Konkrétně v tom Bubble Us, se vám bude asi ten rodokmen vytvářet docela snadno. Další možností, která vznikla, tak je Visual Understanding Environment, které zase, ale jak vidíte, tak je možné využít jak pro tvorbu myšlenkových, tak pro tvorbu těch pojmových map. A zase nejsou to úplně typicky vlastně, není to úplně typický nástroj pro tu tvorbu té samotné pojmové mapy. No, totiž, když vytváříte potom tu pojmovou mapu, tak zjistíte, že ono to má docela dost vlastností. Ano, v tom řešení CMAP Tools lze i spolupracovat dohromady. Musím se přiznat, že v tom Bubble UI jsem to neskoušela, ale podle toho, co jsem viděla u toho View, tak tam to lze taky. A to je dokonce na tom i založené, že se tam založí tým, ve kterém se dá spolupracovat. Jinak z další z těch nástrojů je třeba i Inspiration, kde se dají vytvářet i tady ty mapy také. No, totiž vytvořit jako správnou mapu
pojmovou, aby splňovala všechny ty věci, abyste ji mohli považovat jako za pojmovou mapu, je docela taková jako ze začátku challenge pro toho učitele nebo pro kohokoliv, kdo si chce vytvořit pojmovou mapu. Protože vlastně vy musíte si stanovit, teda, jak jsem říkala na začátku, nějakou tu cílovou otázku. To znamená, potřebujete na základě té cílové otázky třeba konkrétní pojem vygenerovat, který bude ten nejdůležitější, anebo ten, který bude v té hierarchii úplně nejvýše. Dále to probíhá tak, že vy vlastně si generujete pojmy na základě třeba brainstormingu. Já jsem tady nazvala, že generujete myšlenky, ale spíš jakoby generujete pojmy. A teďka záleží na tom, jak tomu budete přistupovat, to ještě řeknu dále. Potom si všechny ty pojmy sestrukturujete, vytvoříte v nich hierarchii a vytváříte vlastně ty vztahy. A na konci se musíte vrátit zase zpátky k tomu, jestli jste vytvořili doopravdy pojmovou mapu, která odpovídá na tu cílovou otázku. To je strašně důležité, protože někdy se vám povede vytvořit strašně krásnou pojmovou mapu, která vypadá graficky skvěle, ale zjistíte, že třeba neodpovídá na tu konkrétní otázku. Tak, jak tedy vytvořit tu mapu? Máme cílovou otázku. Cílová otázka je, co je to klávesnice. A popřípadě tady ještě, když vidím ty pojmy, co jsem tady nachystala, z jakých částí se klávesnice skládá. Ale ta moje původní teda otázka je, co je to klávesnice, anebo jenom definovat pojem klávesnice. Tady ty žáci mohou pracovat buď třeba s videem, z kterého se vypisují důležité pojmy. Tady je taky důležité, teda tady se také jako pracuje s informační gramotností. Jo, není to jenom o tom, že by to byla jenom nějaký prostředek, ale pracuje se tady třeba s více gramotnosti. Nebo mají nějaký konkrétní text, kterého mají zjistit, co je v tom textu důležité a odpovědět, nebo v tom textu vlastně hledají tu otázku na to, kterou mají vysvětlit tu pojmovou mapu. Ve chvíli, kdy mají tak nebo máte tak nějak ty pojmy sestrukturované, tak je fajn také vědět, že takhle, jako občas jo, ale dost málo se mi povede všechny ty pojmy tam dát, které potřebuju, protože mi vždycky něco chybí, když začnu tvořit tu strukturu. A nebo naopak, některé pojmy si řeknete, že do té struktury vlastně ani nemusí vůbec být. Každopádně pro to, abyste vytvořili nějakou takovou rozumnou strukturu, tak se kroťte. A doporučuje se takových 15 až 30 pojmů, aby to mělo smysl. Pojmy si zestrukturujete a vytvoříte mezi nimi různé hierarchie a různé vztahy. Někdy se vám může stát, že třeba potřebujete propojit i dvě části té pojmové mapy, to vůbec není špatně. To vidíte, že jde propojit, a tomu se potom třeba říká křížný vztah. No a na konci potom rozhodně zkontrolujte právě tu cílovou otázku. A to je druhý organizér, který jsem vám chtěla představit. A ještě stihneme. Tohle je vytvořeno v tom CMAP toolu, ale v jeho offlineové verzi, se přiznám. Protože ta offlineová verze, v ní mám už vytvořeno spoustu map, a vlastně, když se do té aplikace přihlásím kdekoliv, tak kdo mi to ty moje mapičky natáhne. Než se přišlo na tu cloudovou aplikaci, tak to bylo třeba před 5 lety. A já už těch map měla vytvořených spoustu. Tak tohle je z toho prostředí CMAP Tools. Ale offlineové verzi, kde, jak vidíte, tak si můžete ty jednotlivé pojmové mapy skládat i k sobě. Takže a můžete tam mít i různé další obrázky. Třetím organizérem, který vám chci ukázat, který je asi úplně nejvíc nejznámější, a proto jsem si ho nechala i nakonec, je myšlenková mapa. Myslím si, že v nějakém roce 2007 nebo něco takového byla přeložena kniha Mind Mapping, která byla do českého, do Čech přeložena jako mentální mapování nebo mentální mapa.
A z toho také vznikl takový trošku jako, jak je ta čeština bohatá, tak z toho také vzniklo i to, že vy vlastně ty myšlenkové mapy a mentální mapy můžete považovat za stejné struktury. Někdy se trošku oddělují, ale jako v té původní, to jak je ta knížka přeložena přímo toho autora, tak je přeložena jako mentální mapa. Autorem tady této myšlenky vlastně spíše asociací, které mají jeden středový bod, jsou bratři, respektive jeden více, ale bratři Buzanové. A tady jde více o to, že vy sami se strukturujete graficky to, co potřebujete vyřešit. Dost často vlastně pracují i v těch myšlenkových mapách s tou vizí, že tím řešíte svůj vlastní problém, že plánujete. Proto se také říká, že jsou to takzvané plynoucí asociace. Každopádně vizualizujete pomocí myšlenkové mapy nějaký problém. A tím, že se dost často musí používat barvy, obrázky, tak vlastně zapojete do hry obě dvě hemisféry. Pravou i levou. A tím byste měli docílit toho, že se vám lépe myslí. Každopádně, já se omlouvám, každopádně, ne všichni žáci mají rádi kreslení. Kdybych to měla takhle strašně zjednodušit. Ono to ve skutečnosti kreslení není, je to vlastně jenom způsob přenosu nebo jako takové odreagování k tomu, aby se vám lépe myslelo. A přesně tyhle žáci nebudou mít rádi tady tu metodu. Nebo nepreferují vůbec to vizuální učení a jsou to opět žáci, kteří se učí rádi lineárně nebo našli si jiný způsob toho, jak se učí. A ty mapy jim opět nebudou prospěšné. Nemají vybudováno třeba, nebo ani nechtějí jako ze své podstaty vybudovat něco, čemu se dá říct kreativní myšlení. A to vlastně platí i u té pojmové mapy a vlastně to platí i u té mapy pojmu. Na co já jsem tak trošku narazila, že každá myšlenková mapa je dost rozdílná a někdy nejde úplně hodnotit jakoby abstraktně, tak jak bychom chtěli, nebo respektive jak bychom v tom českém školství potřebovali. U té pojmové mapy se vám dost často stává, že tam narazíte na stejné pojmy, že tam je nějaká hierarchizace, ale u té myšlenkové mapy, tím, že je to volná asociace, třeba pro řešení problému nebo pro nějaké konkrétní plánování, i to může být nějakého zachycení nějakých vědomostí nebo nějakého stavu, tak bude dost často velmi, velmi individuální. Což není jako vůbec špatně, jenom do toho našeho školství to někdy tak, nebo do toho našeho způsobu hodnocení tak někdy úplně nezapadá. Naštěstí už nám pronikají i formy hodnocení, které je možné právě i tady ty myšlenkové mapy nějakým způsobem okomentovat. No a protože myšlenkové mapy k těm lidem pronikly mnohem více, tak existuje i mnohem více nástrojů pro to vytváření těch myšlenkových map. A taky ale musím říct, že mnohem více nástrojů je placených. Že tady si musíte dát pozor, když si chcete nějaký nástroj vyzkoušet, ať už je onlineový nebo offlineový, ať už je to teda jako cloudová aplikace, nebo je to nějaký prostě program nebo aplikace v počítači běžně, jestli narazíte na to, že je placený. Já vám třeba docela ráda používám i třeba Lucid Chart, doufám, že to přečtu dobře, Lucid Chart v Google aplikacích. On je sice částečně placený, ale velmi dobře v něm dovedete vytvořit jak schémata, tak různé další struktury, včetně právě těch myšlenkových map. A někdy vám úplně stačí i Word nebo jiná aplikace, ve které můžete vytvořit takzvaný Smart Art, třeba i v prezentaci. Každopádně,
To, co bych vám doporučila, až budete vybírat nějaký nástroj pro tvorbu myšlenkové mapy, ano, určitě, tak je první věc podívat se, jestli ten software je free a jaká má omezení. Dost často, já jsem třeba jednu dobu používala Free Mind Manager a přestal mi vyhovovat v tom, že jako není úplně grafický, jo. Že byste fakt potřebovali zapojit do hry i ty barvy a prostě všechno. A tady v tom Free Mind Manageru jsou velmi omezené možnosti, jo. Tak a teďka jak tu myšlenkovou mapu vytvořit? To základní je ten pojem, ta asociace, která je uprostřed. Tady se trochu budu bát říkat slovo pojem, protože ona tím, že to je asociace, tak to může být třeba i jak naplánovat nějakou akci, třeba školní výlet. Takže na co všechno nesmím zapomenout, když plánuju školní výlet. Od toho se potom odvíjí hlavní větve, které se postupně přecházejí v méně důležité a méně důležité větve. Tony Buzan ve svých knihách píše, že si to můžete představit třeba jako tu myšlenkovou mapu, třeba jako neuron, který máte, já se omlouvám, nejsem biolog, takže to moje vysvětlení bude asi trošku jako fascinující pro biologii, ale snad mi to odpustíte. Neuron jako buňka má hlavní vlákna, která se postupně zjemňují a zjemňují, až jdou třeba do konečku prstů nebo u nohou do prstů a tak. A stejně tak je vytvořena i ta myšlenková mapa. Další taková představa, jak si to můžete představit, je třeba, že ta myšlenková mapa je jako město, respektive jako ulice v městě. Že každé město, nebo ne každé město, ale dost často město vychází z nějakého centrálního bodu, což je náměstí. A to náměstí si můžete představit jako ten hlavní pojem, nebo hlavní asociaci. A z toho náměstí vedou hlavní ulice a potom menší uličky, až se dostanete do těch nejmenších uliček. Tak. Takhle se dají ty myšlenkové mapy vytvářet. Já u myšlenkových map speciálně doporučuji, abyste vytvářeli ručně. Protože to je to právě jako gro u toho vytvoření té mapy. A teď, jak to využít? Vy vlastně můžete využívat tady všechny ty organizéry, buď jako konkrétní prostředek, tedy že těm žákům předávat nějaké informace, v nějaké podobě, které nejsou lineární, které by se jim teda mohly lépe i pamatovat, které by se mohly i doplňovat. Zároveň je můžete i díky tomu, že my máme vlastně různé metody, využít jako aktivizaci a vlastně ty žáci ten prostředek berou jako nějakou aktivní tvorbu. Podporuje se to třeba metodami nebo respektive filozofií třeba DIY, to znamená do it yourself. Ta aktivní tvorba je velmi dobrá i proto, že když si ten žák vytvoří svůj vlastní produkt, tak podle mě je třeba větší pravděpodobnost, že si z toho něco zapamatuje. A zároveň ty pojmové mapy i myšlenkové, pojmové mapy více, nebo ty mapy pojmů, se u nich dá předpokládat, že se dejí i různými způsoby hodnotit. A mimochodem najdete do způsobu hodnocení těch pojmových map. Vztahové a pomocí kriteriální mapy a tak dále. Ale někdy stačí pouze to, že vy se opravdu na tu mapu podíváte a víte, že ten žák tomu nerozumí. Že tam nejsou správné vazby, že tam nejsou správná hierarchie. To, že to nedává smysl třeba. A není to třeba v tom, že by nerozuměl tomu organizéru, ale nerozumí té látce. No a potom je také fajn se podívat, že některé z těch organizérů je vhodnější nebo dobré využívat třeba na začátku výuky nebo na konci výuky. Někdy je dobré třeba žáka nechat vytvořit nebo částečně vytvořit myšlenkovou nebo pojmovou mapu na začátku tématu, anebo klidně i tu mapu pojmů. A potom na konci toho tématu, protože pokud by to bylo všechno v pořádku, tak na začátku toho tématu by toho měla vědět méně než na konci toho tématu.
Všechno je to dobré pro různé takové, nebo tady tyhle organizéry jsou dobré pro různé kombinované metody, pro projektovou výuku nebo projekty obecně, když si potřebujete něco rozvrhnout. Pro kritické myšlení, pro, jak jsem zmiňovala, třeba tu filozofii DIY, pro formativní hodnocení. A opravdu záleží na tom, ji zařadit buď jako prostředek, nebo jako samotnou metodu, s kterou chcete pracovat. Nebo v samotné metodě, s kterou chcete pracovat. No já vám teďka nakonec ještě nabídnu pár takových, dejme tomu, nápadů, jak v informatice nebo v oboru informační a komunikační technologií využít pojmové mapy a myšlenkové mapy, anebo různé jiné organizéry, které se vlastně, jak uvidíte u mě, nikdy ani těm pojmovým, ani myšlenkovými mapami nedají nazývat. První věc je, že chcete těm žákům předat nějakou základní vědomost, třeba v nějaké nižší třídě, tak aby si mohli třeba i doplňovat něco, protože my zrovna v našem oboru máme trošku takový trouble v tom, že každý rok nám ty, za prvé přibývají ty věci, za druhé ty věci, které loni byly aktuální, tak letos už dost aktuální nejsou. A i když něco zůstává stabilní, tak pořád vlastně ty naše materiály opravujeme a doplňujeme a tak. No a než přidávat slajdy vlastně v prezentaci, tak je pro mě třeba jednodušší přidat pojem do pojmové mapy nebo ubrat pojem, který už se nevyužívá, a jednoduše to upravit. To předávání těch informací mnohdy stačí, že je opravdu v nelineární podobě, že tu nelineární podobu třeba před žáky i tvoříte. Já docela ráda pro tu vytváření používám třeba i grafický tablet, což je vidět na těch mých vytvořených mapách. A vždycky jim chcete něco předat, a aby se do toho třeba něco poznamenávali. Další možnost je, tady jsou i různé jakoby myšlenkové mapy a tak. Další možnost je, že vlastně jim chcete poskytnout jenom nějakou základní strukturu, nějakou základní myšlenku. Já třeba jako konkrétně vím, že už dneska se není úplně jako důležité rozdělovat zařízení na vstupní, výstupní a obojí, že už dneska je to takové jako varchlaté to rozdělení, ale hledala jsem nějakou mapu, na kterém bych vám to ukázala. Chcete jim dát prostě nějaký základ. Nějaký, asi by se tomu dalo říct frame. Nějaký jako framework, jo? Nějakou prostě kostru, kterou by se ty žáci měli dále doplňovat. Tak skeletonová mapa by neměla obsahovat víc jak 8 pojmů, jo? Mělo by to být stručné, jasné, výstižné a proto, aby se to dále ty žáci doplňovali. Mimochodem, ono také potom na té tvorbě té mapy záleží, jakou volnost při té tvorbě té mapy těm žákům dáte. Jestli jim dáte to, že jim dáte pojmy, nebo jim dáte strukturu, nebo jim dáte základní kostru, tak jak tady třeba můžete vidět, aby byli schopni třeba něco jenom doplnit. Tak tomu se říká. No a potom, co já třeba používám i pro sebe, anebo pro to, když se hodno, a spíš asi pro sebe, je to, co si myslím, že by ty žáci třeba v 5., 7. nebo 9. třídě měli umět a co si myslím, že je pro mě nejdůležitější, aby se naučili. Tomu se říká kriteriální mapa a měla by vlastně pokrývat to základní, co se myslíte, že je důležitá. Ta kriteriální mapa se dost často využívá třeba i pro hodnocení. Když už žáci nějakou pojmovou mapu tvoří, tak je fajn, když máte nějaký vzor toho, co si myslíte, že je jakoby správně, přestože zjistíte, že ty hierarchie tam budou trochu jinak. Ale to už je potom individuální. Docela zajímavé je potom také vidět i to, že v těch pojmových mapách nebo v těch různých organizérech se velmi dobře odhalují chyby. A nebo můžete vytvořit i špatnou pojmovou mapu nebo myšlenkovou mapu a nebo je nějaký jiný druh organizéru, aby ty žáci vlastně v tom hledali chyby, aby doplňovali
Můžete mít vytvořený i nějaký organizér, třeba konkrétně tady tohle na nějakou historii počítačů. To už budu muset taky příště trochu doplnit, i když zatím jdeme to mohlo ještě stačit. Ale ty žáci mají doplňovat určité chybějící výrazy. Jinak já mám ještě na dalším slajdu to, jak by to mělo být potom správně, ale to je spíš teďka asi nepodstatné. No a poslední, co si myslím, že je docela důležité, je ta samotná vlastní tvorba. Já jsem třeba naznačila, že je fajn, když se tady ty možnosti používají třeba jako součást grafiky, konkrétně třeba ty mapy pojmu. Tohle je dokonce i výsledek jednoho žáka. O tom tématu, co jsem se zmiňovala, to znamená, co si představí, nebo co je pro něj důležité s médií. Vpravo potom vidíte třeba životopis někoho důležitého, nějakého člověka, který zasáhl do informačních technologií. No, takže opravdu velmi záleží na tom, co si představujete. A tady máte jenom pár nápadů k tomu, jak to využít. Poslední slovo závěrem. Za mě bych chtěla říct, že si myslím, že není zase až tak úplně důležité, jaký typ organizéru si vyberete. Ale už to, že si člověk dokáže sám se strukturovat, co chce těm žákům říct a zároveň jim to může předat v nějaké podobě, kde se to lépe pamatuje, nebo je může, teď se omlouvám za ten výraz, donutit nebo přesvědčit k tomu, že nějaká, že ta podoba pro ně může být mnohem více zajímavá i třeba pro ty žáky, kteří nemají to kreativní myšlení nad různými a nemají trpělivost s různými organizéry nebo jim to z jiného důvodu nepřináší užitky. Ne všechny metody a prostředky budou vždycky užitečné úplně všem žákům a o tom je právě ta individualizace. Takže pro mě je důležité, abyste věděli, že těch organizérů je více, že pro všechna témata se nehodí všechny organizéry, že je docela důležité přemýšlet nad tím, jestli a kdy ty organizéry využít, jestli je vhodnější schéma, jestli chcete položit základ nějakému abstraktnímu myšlení v podobě pojmové mapy, nebo jestli chcete řešit problém nebo něco organizovat pomocí myšlenkové mapy, nebo jestli chcete získat od žáků nějaké povědomí o tom, jestli nějaké znalosti nebo pojmy z té dané oblasti znají. To už je na vás. A protože učitel je vždycky ten nejvíc kreativní člověk, který vymýšlí všechny ty možnosti do vzdělávání, do svých vlastních hodin, tak si myslím, že vás napadne i mnohem více nápadů pro to samotné využití myšlenkových pojmových map anebo i dalších organizérů. No a to je už ode mě úplně všechno. Já se omlouvám, že jsem tak přesáhla. Teď já koukám, že jsem mluvila strašně dlouho. Tak za to se omlouvám. Každopádně vám strašně moc děkuju za pozornost. Doufám, že jste se něco zajímavého dozvěděli, že jste viděli nějaké třeba organizéry, o kterých jste nevěděli, nebo že byste třeba nějakým způsobem využili i jinak. No a teď je samozřejmě prostor pro vaše dotazy. No, já bych vám popravdě poradila, ale musela bych vám poradit nějakou svoji literaturu. Pokud, já to ještě teda tady ukážu, shrnující literatura k tomu asi tak úplně neexistuje. Pokud se chcete ponořit do těch myšlenkových map, tak to jméno, které by vás rozhodně mělo zajímat, tak je Tony Buzan, který vydal spoustu publikací a spoustu z těch publikací je přeloženo i do české, do češtiny. Kdybyste se chtěli zajímat, nebo chtěla zajímat o ty pojmové mapy, tak hledejte hlavně Josefa D. Nováka a
jeho tým, třeba Govin, s Kaňa jsem s ním hodně spolupracují. Má jednu skvělou knížku už z roku 84, která to vysvětluje, která se jmenuje, zapomněla, How to Organize, nebo něco takového, kde vysvětluje přímo ty mapy. Něco najdete i pod mým jménem, je to dokonce i v současnosti v elektronické podobě. Rozhodně ta druhá z toho roku 2014, tak tam ty organizéry budou. A v tuto chvíli je vydana i e-kniha z roku 2019, ve které najdete i právě některé tady z těch věcí, o kterých jsem mluvila, a ještě další. Tak, ty barevné šipky, tomu nerozumím teďka téhle otázce, ale to asi jste myslela spíše na technickou podporu. Dobře, tak já se zeptám, ty šipky byly součástí šipky. Nevím úplně přesně, co máte na mysli, jaké šipky, pokud tady, tohle je všechno tvořeno ručně a je to většinou naskenované, takže je to moje taková umělecká kresba, že tohle je opravdu vytvořené ručně, protože já si myslím, že u těch myšlenkových map by bylo vhodné to i dělat ručně. To, co jsem vám tady ukazovala, tak co bylo vytvořeno z toho programu, tak to můžete vidět třeba tady tuhle mapu. Tady tyhle mapy třeba, protože po mně se občas velmi špatně čte, když se snažím, tak když třeba chci, aby žáci opravovali a hledali nějaké chyby, tak jim to vytvářím přímo v těch programech. Kdybych vám měla něco z celého toho kurzu nebo z celého toho webináře doporučit, kde byste třeba chtěli začít, tak si zkuste začít u těch map pojmů. Tam máte největší pojem jako nejdůležitější a velmi zajímavě se to rozjíždí i s těmi žáky v té samotné výuce. Tak, už hodně přetahujeme, tak já vás nechci zdržovat, takže jestli ještě nějaký poslední dotaz. Jinak samozřejmě, pokud by vás ještě něco napadlo, tak mě určitě kontaktujte e-mailem. Kdybyste třeba i chtěli najít rychle, nebo nemohli najít rychle odkaz na některé ty literatury nebo některé ty informační zdroje, tak mi napište. Ty základní, je to prosím vás jenom základní, to, co jsem říkala, tak máte tady na té poslední stránce. A kdyby něco, tak hledejte. Pokud nejsou žádné další dotazy, tak já vám děkuji za pozornost. Děkuji, že jste si udělali čas na webinář, který byl úplně jiný od všech distančních opor vzdělávání, které jste asi v současnosti slédli. No a to, co já vám za sebe přeju, abyste brzo viděli své žáky jinak než prostřednictvím webové kamery. Naschledanou.